3,5 roku YouTubeového kanálu. 180 týdnů s pravidelnými novými videi. 90 míst, o kterých jste se dozvěděli něco víc. Jedna série, která se blíží ke svému konci. To je pořad Metrobus a recenze zastávek. Abyste si mohli těch posledních 10 recenzí co nejlépe užít, spouštíme nový web. Na naší staré adrese www.metrobus.link už nenaleznete jen prezentaci, nýbrž plnohodnotný portál s našimi nejnovějšími videi. To všechno v moderních modrošedých barvách pořadu Metrobus a s funkcemi, které doteď nebyly dostupné. Například se můžete přihlásit k odběru videí e-mailem. Žádné nové video vám tak neuteče. To je nový web pořadu Metrobus na adrese www.metrobus.link. Kromě toho jsme se rozhodli, že si jeden z vás, jednu z následujících 10 recenzí, užije ještě o trochu víc, protože on nám ji určí. Soutěžní úkol, který jsme pro vás připravili, zní následovně. Napište recenzi na libovolnou pravidelnou tramvajovou zastávku na území Prahy. Za úkol je pouze napsat text o 300 až 600 slovech, který vám vybranou zastávku představí, vysvětlí a ukáže na ní zajímavosti v jejím okolí. Tu recenzi, kterou vybereme jako nejpovedenější, následně natočí jeden z našich moderátorů podle vašeho výběru. A pokud budete mít zájem, můžete se natáčení i zúčastnit a video tak přímo na místě dotvořit. Vaše texty prosím zasílejte do konce října 2017 pomocí formuláře na našem novém webu. K účasti není nutná žádná registrace. Jen si zkontrolujte, zda zadáváte správný e-mail, na který vám v případě výhry napíšeme a domluvíme se na natáčení. Ostatní poté uvidí výsledek soutěže v 99. recenzi zastávky těsně před výročím. Sledujte tedy Metrobus na novém webu www.metrobus.link a pokud vás soutěž zaujala, těšíme se na vaše odpovědi.